A to jsou tři frajery, vole, tři, pojďte, vole, uši. Dělejte, pánové! Já jsem David, já jsem pane mistře. Tak mi zase křoví. Já nevím, kdo jste, vole, taky ne. Ale že jsi vaše, já jsem vaše, jo. A já jsem vaše faninka. Už já to rozjedu první, jo. Už jedou. Od té doby, když jsem tě uviděl. Ne, Smíčá, to už víš.